Vítku, děkuju, že jsi si udělal čas. Já jsem tě objevil v tom rozhovoru u Micháela Jilkové, uh -huh. kde mě úplně tenkrát nadchlo, jak jsi srozumitelně mluvil o ně, něčem, co já jsem objevil teprve nějakou chvíli předtím, a to je fenomén oligarchizace Česká. A říkal jsem si, díky Bohu, že tady je takhle mladý člověk, který umí o těchto těch věcech tak, tak vlastně srozumitelně mluvit. A, a rád bych si s tebou popovídal o levici uh -huh. vlastně, protože jste si ze strany levice. Jo. A levice je něco, co je pro život nezbytně nutný, mám pocit. A přitom je to něco, čemu, jestli něčemu blbě rozumíme v této zemi, tak mám pocit, že levice je v top 3 vlastně věcí, které jim vůbec nerozumíme, uh -huh. že, že v tom máme opravdu maglajs. Tak jestli můžeme, pojďme začít definicí toho, co to je, co to je levice. Uh -huh já vždycky jako dávám už takovou standardní odpověď. Napsal jsem i článek, asi půl roku zpátky, pro studentské listy, co je to vlastně ta levice, se to jmenuje. Levice má v podstatě takový čtyři základní stavební kameny, které se svým způsobem datují už jako k té velké francouzské revoluci. Jo, jedním z nich je že je důraz na svobodu. Ale na rozdíl od pravice, levice tu svobodu vnímá jinak. Uh -huh. Říká se tomu někdy, že levice vnímá svobodu pozitivně. To znamená, že my chceme, aby člověk měl nástroje, skutečný nástroje k tomu, aby tu svobodu mohl uskutečňovat. Uh -huh. uh, vlastně, ty jsi viděl to moje vystoupení, Týlkový, tam jsem to trošku jakoby naznačoval, že jo, uh, třeba co se týče toho cestování. My jsme si jako do ústavy zakotvili, že existuje jakoby svoboda volně vycestovat za hranice. Uh -huh. Pokud ale člověk nemá skutečný nástroj k tomu tu svobodu uskutečnit, tak ta svoboda je čistě formální. Čistě papírová. Mm -hmm. Člověk musí mít ty nástroje k tomu, aby tu svobodu mohl uskutečňovat. Mm -hmm. jo, to je to levicový pojetí svobody. To je jeden z těch pi pilířů. Nebo... co myslíš, že si můžu ti skočit do řeči těma nástrojem? Jako, že nemá peníze. Třeba. Přesně tak, že, že třeba jako je nemá peníze. nějaký pasty v exekuci. Dlouhový pasti, vlastně... to jsou typicky. Jo. Mm -hmm. Dostaneme se určitě v průběhu mm -hmm. našeho rozhovoru k jako věcem, jako je jako pracující chudoba, mm -hmm. prekarizace práce a tak dále. Dobře. Takže to je jeden z těch pilířů. Pak máme další, a to je solidarita. Jo, a to nemusí být jako, lidi se většinou představí něco jako strašně velkého, třeba uhum. humanitární pomoc. Co, tě myslíš, no? Nebo tak nějak, ale ve skutečnosti jako solidarita tu každý z nás provádí, může ji provádět, jo. Uvnitř vlastně rodiny, že vy pomůžeme prostě někomu jo, třeba jo. nemohoucímu člověku, jo, pomůžeme mu jako doma uklidit, nakoupíme mu a tak dále. Uhum. Jo, to jsme vlastně viděli v prvních fázích té pandemie, kdy si ty lidi by hodně pomáhali třeba i v sousedstvích. Ano. Jo, takže to je by další z těch pilířů. Pak máme uh, třetí pilíř a to je rovnost. Mm -hmm. jo, a teď jako nemyslíme jako nějakou jako abstraktní jako rovnost, ale rovnost vloženě ve smyslu jako sociálním. Protože v moment, kdy ve společnosti panují velké nerovnosti, sociální a hospodářský, tak ta společnost ztrácí obrovským způsobem svoji soudržnost. Jo, začíná tam hodně absentovat právě ta solidarita a pak přichází všechny ty negativní zla, které známe. Jo, to je, není to jako jenom nezaměstnanost, bezdomovectví, ale hodně se to promítá i do psychického zdraví člověka. teď prosím tě, mi tu rovnost vysvětlit úplně polopaticky, jako když jako blabečka, Úplně jakoby jednoduše. Co to znamená teda, že nemáme ve společnosti rovnost? Mně to totiž přijde jako obrovský téma, který vlastně je to další z témat, kde já spatřuju v obrovskou, v obrovskou míru neporozumění. Mm -hmm. A přitom mně přijde, že to jako jestli je něco důležitý, tak je to tohle. Co to teda znamená rovnost? My tady v podstatě... Ta nerovnost, která tady panuje, je nerovnost v příležitostech. Mhm. Jo, Kdybychom měli rovnou společnost, tak vůbec nezáleží, jestli se člověk narodí v Praze, v Ostravě nebo, dejme tomu, třeba v Chodově, mhm. ale pak, když bude schopný vyvíjet určitou míru šance a píle, tak bude schopný si pomocí jako vlastních jako prostředků a vlastně nástrojů. Tak získat lepší postavení ve společnosti. Jo. Jenže to se neděje teďka. Jo. Mm -hmm. To, kde se člověk narodí, do jakého prostředí, tak to načrtává celý jeho život. Jo. Máme jako celou řadu nejrůznějších výzkumů, které prostě ukazují, že se chudoba u nás začíná dědit z generace na generaci. Já vím, že se tomu u nás věnuje Dan Prokop a To je vlastně jako velký zdroj informací o tomhle A myslím si, že to je i způsob, jak pochopit, že, takový ten, že je tady vlastně mýtus toho, že v té moderní svobodný kapitalistické společnosti každý může dosáhnout čehokoliv. Stačí, když prostě budeš makat, tak prostě můžeš, teď mi někdo dával příklad uprchlíka z Jihoafrické republiky, Elona Maska, který vlastně se dostal tam, kam se dostal. Jo? A že to je vlastně příklad toho, co můžeme udělat všichni. Pokud se vám to nelíbí, No, akorát, tak, že je, jeho otec tak. Vlastnil, myslím, vlastnil dole na Emeraldy nebo na něco takového, no, takže to fakt jako chudý uprchlík nebyl. Jo, takových jako Success stories je jako strašně málo. Rozumím. Rovnost příležitostí. Přesně ano. tak, rovnost ano. příležitostech, to tady jako strašně moc chybí. Jsou tady velké strukturální nerovnosti jako v regionech, ano. ať už je to jako kvalita vzdělávání, jak ano. jako kvalitní školy jsou v některých jako částech republiky, anebo třeba dostupnost zdravotní péče. Jo, jak dlouho to trvá, než člověk může dojít k doktorovi. Jo, nejenom jako že prostě jako je to daleko, jo, ale jak prostě jaký jsou kapacity, jo, že nebude nebo čekat půl roku, Takže za jak dlouho tě Přesně bolo, tak, bolo, přesně tak no. jo, Takže jako tady prostě vidíme, všechny tyhle ty jako nerovnosti, jako podřívají soudržnost té společnosti. Jo, no. abych se vrátil k tomu, co jsem předtím říkal, to se pak promítá do toho psychického zdraví. No. My vidíme, že dochází jako k nárůstu sebevražd. Jo, roste počet lidí, kteří musí brát antidepresiva. Uh -huh. jo, a tohle všechno s tím, s tím konkrétně jakoby souvisí. Uh -huh. jo, a málo se o tom mluví. Jo, a Myslím si, že psychický zdraví je jakoby jedno z témat, který by jako levice měla víc akceptovat, ale to je jen taková jako, uh, další uh -huh. myšlenka. A prosím tě, a když by si mohl zase úplně, úplně co nejpolopatičtěji vysvětlit, jak to psychický zdraví ne, se zhoršuje v důsledku nerovnosti. Co se to tam děje v člověku, jak to, že hmm, z toho začne být tak špatný? Je to jednoduché, protože vlastně ten stávající systém člověku říká nejrůznějšíma kanálama, že to je jeho individuální selhání, že se za to může on čistě sám. Jo, to, to, to znamená, jako, že nevidíme, nevidíme za prvé ty strukturální problémy. Jo, a za druhý nevidíme ten fakt, že v podobné situaci jsou statisíce tisíce dalších lidí. Jo. My teďka máme asi zhruba milion lidí, kteří žijou. Pod hranicí chudoby, která je jako nějak nastavená. Uh -huh. A zhruba 2 miliony dalších lidí, kteří žijí nějak těsně nad tou hranicí chudoby. Jo, když je to takhle jakoby masový jev, tak je jasný, že se nejedná o nějaké jako selhání jako jednotlivce, uh -huh. jo, ale že se jedná uh -huh. jako o strukturální problém. No a pak tady máme vlastně, a to s tím jako samozřejmě souvisí, to je ten čtvrtý základní kámen, ten čtvrtý pilíř, a to je představa jakoby řádu. Řádu primárně jako v hospodářství. Protože to vlastně to, co se stalo se vznikem kapitalismu, když se jako rozpoutali naplno ty síly, tak se zjistilo, že ten systém je strašně jako nestabilní a inklinuje v určitých časových intervalech ke krizím. Richard Wolf myslím, že udával zhruba intervaly, že každý 40 až 50 let je jedna velká hospodářská krize. Mm -hmm. jo. A v podstatě jako levice už jako od francouzské revoluce, kdy byly nějaký první pokusy a experimenty se snaží nějak jako zastavit tenhle ten chaos, jo, tuhle tu sebedestrukční sílu, který ten hospodářský systém má, který začal právě vznikat poprvé už v době té francouzské revoluce. Jo, takže to jsou jako takové čtyři e, ideje. A já jako vždycky říkám, že v průběhu jako těch let, protože hlavice je docela už stará, tak se postupem času měnilo to vnímání, která z těch ideí jako je důležitější. Jo, takže třeba v průběhu 20. století klasicky byla strašně důležitá ta idea řádu, tak moc až utlačila vlastně ideu té svobody. Jo? takže jako úkol té v tom 21. století teďka je najít nějaký jakoby zdravý balans mezi těma čtyřma ideálama. Uh -huh, uh -huh. A možná ještě mě se... Uh, já jsem vlastně nikdy moc neskoumal, kde se termín levice vzala, kde se vzala pravice. Uh, po roce 89 jsem si myslel to, co si do dneška myslí většina Čechů, a to, že levice rovná se totalitní komunismus a že prostě musíme tady podpořit pravici, protože pravice rovná se svoboda a svoboda rovná se dobrý život. Dlouho jsem si myslel tyhle ty bláboly. A hodně mi pak pomohlo pochopit, že, že vlastně termín levice, pravice eh, přišel s francouzskou revolucí, kdy po levici seděli zástupci běžného lidu a po pravici seděli zástupce vládnoucích vrstev hmm. a tam mě došlo co to vlastně jako je. Že, že, pravice v dnešním světě, v naší části světa, zastupuje zájmy dneska oligarchů a nadnárodních korporací především. Hmm. Kde jde o maximalizaci moci, majetku a tak dále. S tím, že koláč je jenom jeden. Když si kousne jeden velký, tak prostě spousta malých si kousne méně. Tím pádem nám začne vznikat ta chudoba, ty nerovnosti, psychické problémy, to, co si jmenoval. No a levu, levice jsou ty, kteří zastupují zájmy běžného lidu. To jsou ty, kteří vlastně se snaží o to, aby jsme měli stále ještě dostupnou zdravotní péči, dostupný kvalitní školství, funkční záchranný systém, aby jsme měli veřejnou, veřejný nějaký prostor, aby nebylo všechno zesoukroměné, aby jsme měli funkční a dostupnou veřejnou dopravu. Najednou mě to došlo. jsem hmm, si, hmm. aha, ty voj, jak já jsem mohl být takhle blbý, Víš? A, a, a tak jo, takže Jenom vnímám to správně? Je, je levice tohle a, a pravice tohle, nebo, nebo, ne? Když bys to měl jo, říct? Jo, jako vním, vnímáš to takhle správně. Jo, samozřejmě jako, uh, takový je pohled jako teoretický v praxi, co se jako hodně ukazovalo, zvlášť na západě, jo, že ty jako levicové strany nebyly dlouhodobě schopny si uchovat právě tenhle ten, ráz, že jsou to zástupci těch jako obyčejných jako, lidí. No. Jo, jako, ten příběh je, jako je, je známý, jo, klasický, že prostě jako zvítězili zástupci těch byrokratických struktur v těch jako západních stranách, jo, kterých hmm. se pak jako vysoce snadno odcizili tomu svýmu původu a přestali jako hájit hmm. zájmy toho běžného člověka. A my taky tady od 90. let, že jo, měli jsme čas se kolik tam bylo vlastně hmm. aférek, jak moc, tak. že jo, se propojili s ODS a vlastně se ti úplně vytratil, vytratil ten... Hmm. Tahle ta optika, já si my tam, možná i proto vlastně jsme tak zmatení, no. že že jsme tady nikdy vlastně dlouhodobě neměli nikoho, kdo by zastupoval zájmy toho, toho jako běžného člověka. Možná až teď, kdy, kdy ty nerovnosti jsou tak ohromné, že jsme se o tom bavili, jak, jak, vlastně já jsem šokovaný, jak se mohlo stát, že, že, že vlastně Česko je top jedna v Evropě v majetkových nerovnostech dneska. Jak je tohle možný? V zemi, kde, kde vlastně ty lidi si byli relativně rovní. Já to ještě pamatuju, že mě bylo 18, když, když vlastně nastoupil kapitalismus. No, a to je možná pak ta oligarchi ol oligarchizace. Pojďme vlastně se podívat na tenhle ten termín. Co to je, kde se to vzalo, co s tím? No tak jako původ to má, jako když půjdeme jako hodně historicky už ve starém Řecku že vlastně jako oligarchie to měl být jeden jako z těch jako ideál typů ty vlády, kdy vládnou ti bohatí. Vlastně už tenkrát tam má jako eh, kořen ta myšlenka, jako že ti bohatí jsou ti úspěšní a jako jsou úspěšní, tím pádem mají jako právo řídit celou společnost, mm -hmm. jo, že, že si to jako by vydobili. Jo. A my vlastně postupem času, když se na to podíváme z hlediska jako toho historického vývoje, tak zjistíme, že se v podstatě v historii lidstva střídali jako jen dva různý jakoby režimy. Jo, a to byla buď jako oligarchie nesoutěživá a oligarchie soutěživá. Ta mm. nesoutěživá, to jako všichni známe, že jo? To, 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 byly ty velké šlechtický rody. Jo, jo. Že jo? Ty, panovnické panovnický rody, kde se to jako dědilo. Mm. Jo, pak jsou to jako ty totalitní režimy, kde je vždycky nějaký diktátor a ten si vždycky jako jmenuje nějaký ty jsou jako pobočníky, co mu pomáhají zpravovat tu zemi. No a pak díky... Což je teda taky forma oligarchie. To je taky vlastně uh -huh. forma oligarchie. Uh -huh. jo, že oni vlastně jako si to tam rozdělují ty zisky. No a pak máme jako tu oligarchii soutěživou, která vzniká společně s kapitalismem, což je vlastně, kdy vzniká ta třída těch bohatých obchodníků, uh -huh. kteří proti sobě jakoby různě soutěžili jo, a který jako přirozeně pronikají i do politiky, uh -huh. aby si zajistili uh -huh. jako pro sebe příznivý podmínky jo. pro své vlastní jo. podnikání. jo. jo nejdá ten proces došel jakoby v USA, tam to šlo teďka mm, úplně mm. na těch prezidentských vůbách krásně vidět, jak se vlastně ty miliardáři se tam rozdělili do těch dvou táborů. Jo. To Silicon Valley, lidi jako Elon Musk podporují Trumpa, protože doufají, že Trump provede další seškrtání daní a jim se ještě líp bude podnikat. Vojensko průmysl je komplex, jo, a jako složky třeba napojené na filmový průmysl, tak ty zase podporují jako demokraty. Jo. A je to tam jako fakt extrémně silně provázané. jo, Proto, mm, mm. Takže jako veškeré ty politické zápasy, který jako v posledních zhruba 20 letech vidíme, zvlášť na tom zápasu, na tom západě, tak to jsou vlastně jakoby ty boje, ty zápasy, které probíhají uvnitř té oligarchie. Mm -hmm. jo, a ty lidi v podstatě jsou jakoby odčoupnutý stranou. Jo. To je uh, právě jako jedna z věcí, kterou jsem se snažil i v tom máte slovo vyjádřit, mm. ale tam, protože je to diskuzní pořad, tak proto nebylo prostor. Přesně no. tak. Mm. Demokracie je nějaký jakoby, ideál, který máme který se snažíme naplňovat a je to nějaký jako pokračující proces. Jo, není to nic snadného, není to nic samozřejmého. A když se podíváme na tu historii lidstva právě jakoby z tohohle úhlu pohledu, tak uvidíme, že ty případy, kdy by opravdu byla nějaká jako demokracie, tak jako je to jen pár ohedinělých v podstatě jako experimentů, jo, jo. který měli nějaký jako omezený časový trvání. Jo, a teprve teďka v poslední době se blížíme do momentu, kdy díky vědecko-technickému pokroku máme předpoklady pro to, tu demokracii jako reálně uskutečňovat. Hmm. Jo, máme fakt nástroje k tomu, abychom vymítili ty systémové nerovnosti, jo, abychom mohli budovat skutečně soudržnou a demokratickou společnost. Hmm. Ale teď jsme to tak hezky rozpovídali, že já vidím asi 25 cest, kudy to vzít dál ten rozhovor. A vlastně vůbec nevím. demokracie jako taková je strašně zajímavý téma. Mě hodně pálí to, možná pojďme touhletou cestou, že jsme dneska v Česku v roce 2024, za chvilku bude 2025, listopad, a, a my tady vlastně nemáme když to řeknu u moci, aby to neznělo nějak blbě, ale není tady levice. Že? Vy jste vlastně někde na okraji, nedostali jste se vlastně do, do parlamentu, mm -hmm. nikdo z vás. To znamená, když se vrátím k tomu původnímu významu, že to jsou ty, kteří zastupují práva obyčejných lidí, což je kolik je to 90, 95, 99 obyvatelstva, tak tam vlastně nejsou tyhle ty zástupci. Je tam, což je absurdní a je to taky vlastně možná ukázka toho celého systému. Je tam oligarcha, který hmm. se tváří jako levice jo. Jo, a, a určitý ty věci, o kterých ty mluvíš, zastupuje, ale hmm. Bůh ví, co jsou ty motivy a, a co je zatím. A co s tím, jak, to, jak tu levici vlastně zresuscitovat, jak, jak, jak se postarat o to, že začneme rozumět tomu, že je tady pravice levice, vlastně, že, že vlastně z toho zmatku dnešního, dokážeme pochopit, o co vlastně jako jde. Jak, jak, jak dál? Co s tím? Hmm. Internet je neskutečně silný nástroj, který nám jako v mnoha věcech může pomoct, ale potřeba se mu jako soustavně věnovat. Když se dívám na nějaké jako případy v Evropě, kdy jako levice zaznamenala nějaký jako řekněme lepší výsledky, jo, tak většinou to bývá tak, že mají rozsáhlé sítě jako dobrovolníků, kteří jako fakt pracují po celé ploše toho státu. Jo. Mm -hmm. Mm -hmm. Takže jako to bude určitě jedna z ingrediencí jako nějakého budoucího jako fakt velkého revivalu té jako levice tady u nás. Takže prostě budou lidi ochotní se organizovat, spojovat se a pracovat přímo v místě svého bydliště na řešení jako těch místních problémů, propojovat se a budování vlastně jako celostátní, celonárodní sítě. Jo, to bude určitě jeden z těch základních předpokladů. Jo, bohužel to je jako běh na hodně dlouhou trať, Jo, takže jako v tenhle ten moment, v podstatě to, co té levici jako zbývá, jo, tak je pokusit se, se nějak jako spojit, co nejširší možná koalice, dostat se prostě do té poslanecké sněmovny a využít to, že tam jsou, k tomu jako prezentovat ty své řešení, využít to jakoby platformu. v podstatě jako uh, vítězství ve volbách, to bude jenom jako první startovací krok. Jo, pak budou muset následovat ještě jako daleko důležitější další kroky. Jo, kdy ta levice bude muset jako fakt ukázat, za co stojí a nesmí se hlavně bát, jo. To je jako velký problém, který vidím u řady jako lidí, jo, že se jako bojí, jo, abychom nebyli jako označený jako za nějaký totalitáře, že jsme jakoby proruský, jo. jo, že je jako velký jo. strach, jo. Ale když je člověk jako levicový politik, tak se nesmí prostě bát, jo je jasný, že nám nebudou tleskat lidi z oligarchických médií, jako jsou seznam zprávy, jo. Ty nám prostě tleskat nebudou, budou nám podnohy, klacky pod nohy, budou nás nálepkovat. Jo, a my mm -hmm. se toho prostě nesmíme bát a musíme jít jakoby do toho. Jo, jediný no. člověk, kterýho my musíme přesvědčit o správnosti toho, co děláme, je náš volič. Jo, což je prostě typický zaměstnanec, jo, který pracuje v nějakém jakoby, zaměstnání za velmi nízkou mzdu, má problém z toho víc. Jo, to je jakoby obrovský problém České republiky, my tady nemáme pracující chudobu. U nás se běžný člověk nemůže poctivou prací uživit jednou. Jo, takže musí jako přibírat nějaký jako melouchy, jo, to je ten, že ho známý švart systém, jo, případně prostě musí brát různé brigády a tak dále. Jo, já mám třeba jako ve svůj rozšířený rodině takový jako e, případ, naštěstí se to podařilo vyřešit, byla to vlastně paní, jo, e, vdova, jo, a ta se nemohla najít, protože v jednom z těch strukturárně jako, jak se říká, strukturálně jako postižených regionů, slabších, jo, tak si nemohla najít stálý zaměstnání, takže to řešila brigádama, v jeden moment jich měla celkem sedm. Boželý. Jo, což bylo jako úplně hmm. šílený, jo. Hmm. Tak pak to samozřejmě člověk viděl, že prostě, zvlášť, že ten člověk už není nejmladší, tak to, hmm tělo to prostě jakoby nedává. Jo, tolik jakoby různých brigád. Jak říkám, nakonec to dopadlo dobře, jo, asi po roce byla konečně schopná si najít jako jedno zaměstnání. Jo, takže s vdovecký důchod plus výdělek z toho zaměstnání konečně jako zajistil, že byla schopná nějak jakoby vyžít. Jo. Ale taky jako reálně to není jo, jako jed, jeden příjem. Jo, takže to je jako obrovský problém, který my tady máme, to je ta pracující chudoba. Mm -hmm. Do toho ten druhý, a ty už si to zmiňoval, to, to je vlastně ta dluhová past. Mm -hmm. jo, my tady máme asi vlastně nějakých jako více jak půl milionu lidí v exekucích. Jo, to je jako obrovský a zásadní problém. Jo, a pak tady samozřejmě jsou jakoby další problémy, které s tím jako, uh, souvisí. Jo. Třeba teďka to máslo. Jo, to je jakoby klasický příklad, tady to vlastně ten, no se tomu vlastně už ani nedá jakoby říkat trh, jo, normálně, ale máme tady asi kartel, jo, zhruba čtyř společností, kterých se spolu jakoby domluvili, jo, že začnou jako ve stejnou dobu zvedat ty ceny toho másla nahoru, jo, takže máme máslo, který vyrobili jako uh, polský mnikárny, v Polsku stojí jako jedna kostka másla asi, já nevím, 23-30 korun. Jo, to samé máslo od toho samého výrobce tady u nás, jo, už je jako leze přes 80 korun a vejš. Jo, a prostě oni jakoby zneužívají toho, že ví, že ty lidi často jsou v tak špatné sociální situaci, že prostě nemůžou nasednout do, do toho auta a odjet jako tam na několik desítek a stovek kilometrů do Polska nebo do Německa, mm. zkoupit to levnější máslo. Je prostě musí zatnout zuby jo, a tu, to máslo si koupit. Jo, s tím že teda pak má jakoby, ten problém být do konce roku. A co je paradoxní, tak tahle ta politika, jo, tak ona náš stát stojí peníze. Jo, protože tyhle ty lidi pak jako musí jít teda na ten úřad té práce, tam si jako žádat e, o tu různou podporu, o ty dávky. Jo. Projít se tím jako administrativně byrokratickým peklem. Jo, kdy se jako často k, tě, k těm lidem jako nepřistupuje jako k lidem, který potřebují pomoc, jo, ale prostě jako kriminální živly, jo, který nás tady jako chtějí okrádat. Mm -hmm. jo. Takže jako, to je ten paradox, že jo. Třeba příspěvek na bydlení je známo, že by ho mělo pobírat daleko více lidí. Jo. To jsou jako vyšší desítky tisíc, o kterých tady mluvíme, který by ten příspěvek měl jako pobírat. Při příspěvek na co? Na bydlení. Mm -hmm. Jo. Často to nedělají, protože buď neví, že to je ta možnost je, nebo je odrazuje ten byrokratický proces. Mm -hmm. Ale proč oni ten příspěvek na bydlení potřebují vůbec jako na prvním místě? No, protože mají nízký mzdy ve svém jako zaměstnání. Jo, a ty tady jako ty... Plus. Plus Ještě bydlení není domov, ale komodita. Takže, mm, takže přesně jsou uměle tak uměle vytlačovaný no. spekulantama. Jo. Takže mm. jako tady prostě, my jsme teďka překonali rekord, že jo, postavilo se za posledních let jako uh, historicky nejvíc jako domů, nových bytů. Jo na ty ceny jdou pořád nahoru, protože je to přesně tak jako komodita, se kterou se spekuluje. Mm. jo. Takže jako. Uh, je jako jasný, že člověk nemůže být funkčním členem společnosti v 21. století, pakliže nemá střechu nad hlavou. Jo, ale prostě stala se z toho jako uh, komodita typu zlato, se kterou se jako šily, jak jako hrajou ty nejrůznější jako hrátky investiční. Hele, mě, mě tady napadlo takových zase věcí, přijde, že tenhle ten rozhovor by měl být teda jako na seriál tak dvouletý. Může být? To, to má třeba, jo, mm. jenom včera jsem byl na besedě v Berouně kde byl člověk, který se po deseti letech vrátil z Austrálie hmm. Čech, který deset let žil prostě v Sydney, teď se vrátil, rozjíždí si tady teďka nějakou e, masérskou praxi. A teď nám tam vyprávěl, že, že vlastně ten život v té Austrálii v mnoha v ohledech vlastně byl snažší. Hmm. Že, že mu stačilo třeba pracovat na život dva dny v týdnu a zbytek si vlastně dělal, dělal, co chtěl. A ty lidi se ho ptali, jak je to možné, jak je to možné. A říkám, tak předně tam je mnohem levnějc. No. Ne, jo, prostě potraviny daleko dostupnější, je v zásadě i bydlení dostupnější. A to, to vlastně ti jako dojde teprve, když, když vody, když, když máš to srovnání, jak, o, co, o co vlastně nižší je tady kvalita a, a, vyšší ceny. A když bychom zůstali jako v oblasti toho jídla, potravin, tak je to celkem logický, když tady přes 80% toho, co jíme, se k nám dostane přes co 4-5 nadnárodních no. korporací, pro které je velmi snadný, se dohodnout. a Vánoce jsou čas, kdy typicky to máslo prostě pečem, že jo, to je prostě základ, to každý potřebuje a je to výjimečný způsob, jak nahonit zisky, což je cíl korporace, je maximalizovat no. zisky pro vlastníky. Oni musí růst, takže to je jakoby v kořenu toho systému, je tohleto. A když máme tak moc rozbitou místní ekonomiku, jako máme tady, že jo? Že, že když jsi někde, kdy máš možnost si to máslo koupit nejenom v Tesku, v Lidlu a v Bile, ale, ale i tadyhle u Pepika, tadyhle na trhu a tamhle u farmáře, tak prostě už to není tak snadné se dohodnout a zvednout ty ceny. Že, že, přesně tak. Že, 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 vlastně jeden, jedna z oblastí, s kterou já se trápím a profesně se tomu věnuju, je vlastně jak, jak v obnovit místní ekonomiku, jak, hmm. jak, znovu začít žít, kde bydlíme, jak vlastně znovu se začít propojovat. Proto se mi tak líbilo, jak jsme o těch dobrovolnících, který vlastně by měli působit především u sebe doma. Doma vlastně já jsem byl asi měsíc zpátky v Belgii, navštívil jsem tam vlastně belgickou dělnickou stranu, oni oslavili vítězství v místních jako komunálních volbách a já jsem si jako předtím zjišťoval teda jako co oni tam teda dělají, protože jako je to z malá levicových stran, která slaví jako nějaký jako úspěch a Jedním vlastně z tajemství to, toho jejich jako success story je vlastně to, že oni vytváří vlastní kliniky. Jo, oni nakupují, jejich strana nakupuje léky, Jo, který pak jako distribují pro lidi, co to potřebují v těch vlastních klinikách. Uhum. Uhum. Jo, takže jako to jsou jako jedny ty jako vla... vlastně, vla... oni vlastní. Oni, uh... oni mají vlastní kliniky. Zdravotní středisko. Jo, jo. Přesně tak. Jo, kde vlastně ty lidi, kteří by na to jinak neměli jako by prostředky, tak můžou jako získat takhle ty léky, uhum. nějaký jako snad i jako jednoduchý jako lékařské jako zákroky a tak dále. Uhum. Uhum. No A pak druhá věc, a to je stejně jako třeba je případ rakouský komunistický strany, která to má, taky oni mají sociální fond. Že? To znamená, že prostě ty lidi tam jako dávají peníze, jo, a z toho sociálního fondu oni jsou pak jako připravení uh, hradit hradit těm chudým lidem nějaký věci. Já jsem četl o klasickém případu ve Štyrském radci, jo, kde to funguje, že jak stoupaly nahoru ty ceny energii, tak spousta rodin, zvlášť třeba matky samozřejmě, vytelky, měly problém zaplatit ty účty. Mm -hmm. Takže bylo jako případ, matka samoživitelka zavolala, zavolala na centrálu rakouské komunistické strany, sdělila jim prostě svoji situaci, jo, dodala jako svoje jakoby, údaje platební, jo, kontakt na tu elektrárnu a ta strana to zaplatila za ní právě z toho sociálního fondu. protože tam to funguje tak, že když je jako někdo z té strany zvolený do té jako funkce volený, že se nechává jako z tý svým zde jenom částku, která odpovídá průměrný dělnickým mzdě a ten přebytek odevzdá právě do toho sociálního fondu. Skvělý. Vítku, jo. prosím tebe, tohle ty jsme říkali, jsme se viděli minule. Já si vzpomínám, když jsem někde se blížili ty evropské volby, a já jsem se tam snažil sdílet vaše příspěvky, tak mi tam právě lidi psali, no až se dostanou ke koridorům, tak prostě to už nebude žádná levice, už zase budou jako hrabat. A ty jsi mi na to řekl právě něco něco takového. No, my jsme měli jako uh, ty my tři členy kandidáti, jsme udělali veřejný slip, že pokud bychom byli zvolení, tak uděláme přesně to. A to. Hmm. Jo, že vaše mzda bude ve výši Přesně tady českého dělníka jo, jo. a zbytek ale... bude vzdáte do společného fondu. Do společného fondu. by se hradili případně. Přesně tě, tak. Tě, jo, my už jsme skvělý. jako i řešili jako takový ty právní hmm. detaily, co by bylo jako by potřeba zařídit, jo. aby se ten fond jako vytvořil. Skvělý. To mě přijde hrozně důležitý, protože taky bavili jsme se o tom, jak, jak moc dovede člověka skorumpovat. víš. Hmm. Hmm. A pak ještě si myslím, já si dovedu nedovedu si to vlastně představit, že když jsi u té moci a teď ti tam začnou ťukat ty a teď ti různě jako různé dárky a různě, jak člověk musí být vlastně silný, aby, aby tomu tomu odolal. Že? Jak, a, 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 nebo vlastně pak chápeš, proč jsme, kde jsme, že jo, kolik vlastně lobbystů dneska čuká na, na, na dveře jednoho politika v Bruselu, že jo? Jsou strašní zástupy, jo, to jsou strašný zástupy, to jsou stovky lidí, že Navíc tam... jako ono to člověku jako změní jako chápání ty reality, když mu jako chodí ty obrovský částky každý měsíc na účet, no, tak pak jako ty každodenní jakoby boje těch jakoby lidí, kteří jako hmm. jdou jako do supermarketu a pečlivě si tam jakoby počítají ty hmm. ceny, tak už mu to připadá strašně vzdálený. Jo, to, je, to, je, ten největší jakoby, problém, který vlastně, jakoby, s tímhle tím jako, vzniká. Jo, to, to naprosto odstřížení od reality běžného člověka. Jako na dnešních vládních politicích, to vidět úplně jako ukázku. Což, což, mi přijde vlastně skvělý, když bys, eh, protože je, teď mi to dochází teprve, jakože, že, ty, vlastně, ty ty, řešíš krizi bydlení, dluhovou pást, drahý máslo, všechny ty věci, které vlastně tě přestanou pálit v momentě, kdy ti přijde těch půl milionů za měsíc na, na účet. Že jo? Takže pokud ty vlastně bys to pořešil tak, že budeš stále v těch e, ekonomických podmínkách, jako lidi, za který kopeš, tak vlastně můžeš kopat dál, jinak, uh -huh. jinak se ztratíš. Jinak to, je, to by člověk musel být opravdu guru a mega silný, aby, aby se v tom udržel. Ale ještě, ještě mě tady napadá téma, téma chudoby. Taky často že já se snažím hodně vlastně postovat na sociálních sítích a, a hodně jedu tyhle ty témata dost často a, a mý vlastně Eh, především facebooková stránka, je strašně vlastně pravicovou, nevím hmm. nějak, jak se dostalo, jo? že, eh, je to pak ale skvělý feedback na, na vlastně to většinové vnímání. A teď oni mi tady eh, vlastně píšou ty jako, jaká chudoba v Česku. Teď, jako, se podívejte, jak se máme. Máme se jak prasata v žitě. Jo? a, a to většinou říkají lidi, kteří se sami mají dobře, no, že? No, Aha, tak, tak už nevidí jako ty problémy ale, těch ostatních. Ale, ale že, že často, a ty těch lidí budeš znát víc než já, jo, ale já mám třeba kamarádku, samoživitelku, má tři dcery a je to učitelka. Jo, Platí si nájemní byt na, prostě někde v centru, já nevím jestli to stojí 30 tisíc měsíčně, myslím. Jo, hmm. takže, takže ona, aby vlastně mohla zaplatit byt a, a nějak vlastně základně žít, tak ona vlastně Musela prodat nějakou rodinnou nemovitost a z toho vlastně to financuje, mm. protože všechen, všechen, všechno její mzdu vlastně dá jenom za to bydlení. Mm, mm. Pak mám dva mladí kamarády, 25 28, kteří jsou zase v nějakým nájemném bydlení a byli přesně v té situaci, že si museli jít pro nějaké dávky. A pro jednoho to bylo hrozný zhrzení. Jeho tam maminka vlastně musela po třech měsících dostrk, dostrkat, ale. Ale vlastně pak pochopil, že není zbytí. Protože mu přijde, já nevím, jestli má 30 tisíc měsíčně a ten byt stojí asi 28. Něco takového. Mm -hmm. Takže on nemá vůbec žádný peníze. jo? Takže dostane. A zase fascinující je, že, že vlastně my ještě to jako pak těm eh, na, pronajímatelům doplácíme z našich společných peněz. Přesně to, to tak je vlastně. My jako, to dotujeme. No, no. To je, to ono se říká, že jo, levice to jsou ty, co jako rozhazují, dávají dárečky. Ne, tedy jako dárečky dává jako pravice, no. jo, ale pro ty své bohatý kamarády. Takže prostě jako dotujeme jo, tyhle ty nejrůznější jako landlordy, jo, no. že dotujeme prostě fakt, že no. <laughs> lidi mají nízké mzdy, jo, tak my jim jako musíme dávat peníze, aby mohli jako nějakým způsobem vyžít. No, ale jo. ještě tenhle ten systém, tak jak je dneska nastavený, ten vlastně stimuluje pro najímatele, aby to zvedl, protože když mm. lidi nemají problém sít pro dávky, ty dávky jsou vlastně k dispozici, proč bych to nezvedl, mm -hmm. to je vlastně úplně logický. Tím pádem ta nedostupnost bydlení je, je vyšší a vyšší, jo? Prostě... No a ono to vytváří takový jako začarovaný kruh, pak se vždycky jako když jako stoupání těch dávek jde nahoru, tak se objeví nějaký politik, který začne tvrdit, že to zneužívaný, že musíme zpřísnit pravidla a tak dále a tak dále, jo? Zneužívání dávek, to je jako to, to jako je nejvíc. To prostě většinou, ale jako jak to sami ne? říkají tyhle lidi, kteří jako neví, nikdy si neprošli procesem hmm. získávání těch dávek, tak neví, jak je to jako hodně namáhavý proces, byrokraticky. Jak je, tam spousta jako, různých kontrol, jo, že třeba v některých případech chodí ty kontroly přímo jako, na návštěvu domů, aby zkontrolovali, jestli jo, ten jako, jo. recipient jako si nežije jako nějak na poměry a tak dále. Jo, takže jako je to tam jako fakt hodně přísně daný, jo. Je, to, je to, jako prokazatelně nesmysl, jo. Tady se pro Ono je to taková hra, že jo. On se jako umírá z neužívání dávek a tím pádem ten skutečný problém zůstává skrytý. To je třeba ten obchod s chudobou. Jo, jo, jo. Jo. To se vytvoří jo. jako umělej zástupný problém, aby to skutečně jako zůstalo, zůstalo skrytý. Já tam ale vidím u, tý, u, to, u toho pravcového náhledu na moc, že ono to hodně stojí na tom, že vytváříš externího a interního nepřítele. Jo. A ten interní, to je ten, co zneužívá ty dávky, to je ten imigrant, to je nějaký tady mm. prostě bezdomovec, to je, já nevím, romové, že jo. Různě se to jako vymýšlí. Ale... Počkej, něco. U té chudoby ještě přijde mi, že vlastností lidský mysli je, že když je něco častý, tak to lidská mysl vyhodnotí jako normální a ono je to pak neviditelný, Nebo u těch cen, hmm. že ho, vlastně u, u kvality našich potravin, u, u všech takových těch vlastně věcí, které se staly endemickými, my to prostě nevidíme, pokud vlastně nedokážeme podstoupit, nebo nám to někdo prostě neukáže. To, je to vlastně normální. Jsme jo, na to, to je jako velký problém, že jako spousta těch médií je jako pragocentrických, jo, sídlí v Praze, jo, ty novináři operují tady, protože jako politicky vše, se všechno děje tady. Mm. Takže pak jako nemají kontakt s tou realitou na té na periferii. Mm. Jo, takže tam je jako zběžný třeba v oblasti těch bývalých sudet, že jako, že člověk tak nějak jako v noci jde po panelovým sídlišti a teď vidí, že ty lidi nemají ve svých uh, domech žádný nábytek. Oni mu všechno musí jako prodat. Jo, Znal jsem takovou rodinu, neměli nábytek, mm -hmm, mm -hmm. spali normálně na matracích, prostě jako holobit. Jo a těch případů jako ten počet roste, jo, v, prů, v průběhu mm -hmm. let, se ta mm -hmm. situace zhoršuje. Jo, ale tyhle ty lidi prostě na sebe nějak neupozorňují, média to nezajímá, jo, mm -hmm. novináři tam ani jako nejezdí často, jo, takže jako jo. neznají tu situaci v tom místě, jo. jo. No a pak se samozřejmě jako divíme, že to tam často vypadá tak, jak to vypadá, co se týče jako kriminality, jo. Říkujeme, logicky logicky vlastně, jak se rozevírají ty nůžky, lidi, lidi padají do té chudoby, tak se zhoršuje, jak si o tom mluvil, to psychické zdraví. Mm. E, narůstá nám kriminalita, protože když už se špitli, tak, tak už prostě... Není jako co, ztratit. Mm. Ne co ztratit. A pak, to, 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 mi přijde vlastně nejstrašidelnější, e, stačí, aby přišel nějaký extremista a, a řekl, hele, tyhle ty za to můžou a já pak vlastně volím ty extremistické strany. Ne, že jo, pravicového ražení hmm. a od toho už jenom krůček k válce. A to, to, to mně přijde vlastně jako nebezpečný. Něco, o čem vlastně já jsem neslyšel žádnou tady debatu o tomhle. Ono je to jako velký paradox, že jo? Tak pravice teďka u nás jako chlubí, jak prostě bojují proti extrémistům, jo? A že musíme volit, aby mohli dál pokračovat v tom boji, jo? Ale přitom jejich jako vládnutí vytváří podmínky pro to, aby tady bujel ten no, extremistický no. problém. Protože tak. no, takže jako vidíme, že i v té politice je to takový v podstatě jako Kruh jo, začarovaný. Hmm. Jo, a jako je potřeba ho prostě jako radikálně rozetnout. Chtěl jsem se bavit ještě o tom termínu, který vlastně mě strašně moc pojmenoval otevřel mi oči přijde mi extrémně toxický. A, a, a přijde mi, že pokud bychom ho dokázali pojmenovat, tak se můžeme teprve posunout dál a to je ten primitivní antikomunismus. Hmm, hmm. Pojďme se u toho zastavit, pojďme se zamyslet nebo ty mi řekni, jak, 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 o tom přemýšlíte, jak, jak se postavit tomu, že jakákoliv levicová politika od 90. let je labelovaná jako totalitní komunismus. Jako to, co už tady bylo, komouši, eh, zase prostě budou nám brát svobody, budou znárodňovat majetek, hmm. a všechny ty, ty blbosti, které vlastně 20, 2024 je. Teďka, že no, říkáš, jak je to možný, že, že vlastně furt jsme chycený v tom kolečku, že furt, furt to funguje. Jak to? Co s tím? Tak jako já jsem slyšel, že to je nějaký vyloženě jako specifikum České republiky, jo, že třeba jako v Polsku, že tam už jako se dávno jako uh, posunuli v té debatě. Jo. Uh, já si myslím, že klíč toho řešení spočívá už v tom samotném jakoby názvu toho problému, jak se říkal tu příslovečné označení primitivní. Jo, tak i Protože když vidíme, že se tady nějakých už 20-30 let jako straší pořád tím samým, jo, ale teď vidíme i tu hloupost, že tady třeba chceme, jako, aby byly zdarma obědy na školách. Jo, vidíme prostě, že to může spoustě rodinám pomoct, jo, a teď prostě jako někdo přijde a začne strašit, jo, to je ten první krok k té totalitě, jo. tak vidíme fakt skutečně tu hloupost, jo, no, toho postoje. Ale co s tím, jo. co s tím prostě? No, tak musíme prostě neustále by demaskovat tenhle ten postoj, ukazovat jako, co, co to reálně jako je, jak hloupý to je, jak primitivní mm. to skutečně je, tenhle ten postoj, a prostě pořád to opakovat znova a znova a znova vysvětlovat, jo. Protože jako, buďme upřímní, jo, tohleto strašení dlouhou dobu jako nemůže fungovat dál, jo, prostě ta tahle na tu primitivní emoci toho strachu, to neustálý vyvolávání morální paniky, to nebude fungovat, protože na konci prostě budou vždycky rozhodovat peníženky lidí, podle toho oni budou jakoby volit, takže tady, tady jde spíš jenom jakoby o to, jak, co ta levice přesně musí udělat, aby se vrátila zpátky těch svým kořenům, nebo být fakt mm. ty zástupci toho ledu, fakt za ně jako reálně bojovat. A v moment, kdy se tohle podaří, tak ty lidi přirozeně prostě jako uh, odvrhnou tyhle jako nesmysly, ten primitivní antikomunismus. Mm -hmm. Hele, a myslíš si, že by pomohlo ještě uh, legitimizovat to, jak moc se některý levicoví politici a strany tady od 90. let vlastně ztratili, zpronevěřili se těm ideálům. Já totiž, já, když poslední leta to dělám možná víc, protože nějak mě to jako tíží ještě, když jedu na nějakou besedu a představuju se, tak já vždycky přiznám, že jsem 8 let vlastně pracoval v nadnárodních hmm. korporacích, kde jsem byl placený za to, Abych manipuloval lidi do toho, aby si koupili věci, které nepotřebují. Mm -hmm. A vlastně se přiznám, říkám, že mi to je líto, že se to snažím počinit, protože jsem to tenkrát neviděl. Já jsem to prostě vlastně neviděl. A přijde mi, že je to takový jako by to minimum, co by člověk měl udělat pro to, aby, že já buď můžu prostě umřít a, a, a už vlastně, protože jsem to tady, jako tenkrát, jako je to tady, já nevím, přijde mi, že do dneška je stále škralou, že byl někdo v KSČ, jakože mm. když byly prezidentské volby tak vlastně tomu současnému prezidentovi nikdo nevyčítal, že byl v NATO součástí prostě dost škaredých věcí, no. ale vyčítali mu, že byl v KSČ, což je podle mě naprosto irrelevantní v případě, že by člověk to reflektoval a řekl, já jsem, prostě to byla taková doba, prostě všichni byli v KSČ, kdo chtěl něco někde dělat. Hmm, hmm. Nepomohlo by tohle, že, že bychom, jo, že v tom ČSSD se dělali fakt jako z dnešního pohledu věci, kde jako mně to přišlo jako tenkrát smradlavý. Dneska se mi moc líbí, co říká Jana Maláčová, moc se mi to líbí, ale dovedu pochopit, že spousta lidí tam bude mít na ten, ten smrad z toho minula. Bude, pomohl by prostě fakt jako veřejně jako přijít, omluvit se, jo, a říct, budeme se snažit to odčinit. Ale tady je problém v tom, co si vlastně nakousou už i ty, a to je ten marketing. Jo, že jedna z těch klasických pouček toho politického marketingu je nikdy nepřiznat chybu, jo, protože Aha. lidi mají rádi silný vůdce, Zde, jo, který jako nechybuje jo, a, to je prostě, a do toho jsou ty politici jako často hnaný. Jo, a tady jde o to, že když je to třeba jako nějaký jako neskušený nebo slabý politik, tak ten se vysoce snadno dostává do vleku jako různých těch jako marketingových poradců. To je jedna věc. A druhá věc je, jakoby, že tady vzniká obzvlášť v České republice dlouhodobě taková tahle, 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 tahle toxická kultura, okřídlená fráze k žádnému pochybení nedošlo. Jo, že prostě všichni pořád popírají, nejsou schopni připustit, že by k nějaký jako, chybě došlo, protože je chyba je automaticky vnímaná jako slabost. Jenže to je jako, prostě hodně špatné nazírání, protože mm. jako, my se jako lidi nejvíc poučíme ze selhání. Jo, přesně tak. Jo, a proto, to mi paradoxně dává jakoby, víru v tu levici, jo, že, my prostě, mm. že tady spousta jako, minulých selhání který jako je teď nejvyšší čas jako reflektovat a poučit se z nich a vykročit dál. Mm -hmm. jo, a my nemůžeme být jako pořád jako zamrzlí někde v minulosti, posypávat si popel hlavou, mm -hmm. jo, je třeba jako vyvodit jasné závěry a jít do toho dál. Mm -hmm. Jo jako, Jak jsme se tady teď jako bavili, jo, tak těch příležitostí pro ten boj je celá řada. Jo, ale je potřeba o tom i mluvit jako srozumitelně. Já jsem se nedávno bavil so, s tím jako so. důležitým levičákem a vlastně právě o té problematice toho másla. on takový, no ano, musíme mluvit o ochraně spotřebitele. Já, jako co to je ochrana spotřebitele. Hmm. Jo, jako uh, potom si člověk nic nepředstaví. Člověk musí prostě na rovinu říct, my jsme tady okrádaný, jo, prostě cenama a proti tomu budeme bojovat. Hmm. Jo, to si každý pod tím netka představí, jo, vzpomene si, jak jde do toho supermarketu a tam kouká třeba na cenu toho másla. Hmm. Jo, ale ochrana spotřebitele je strašně jako nic neříkající. Jo, takže musíme i mluvit srozumitelně, jo. Jo, to je jako jo, strašně důležité. A já si teda myslím, aspoň mý analytický mysli to dává jako velký, velký, smysl, že bychom měli vysvětlovat, co je to kapitalismus, co je to imperialismus jo, jo. a co to byl i totalitní komunismus. Mm. že, že možná, možná, i to je cesta, jak se z toho vymanit. Jak vlastně delegitimizovat ten primitivní antikomunismus, že si vlastně vysvětlím, že tady bylo... Vy teď měli hezký příspěvek o říjnové revoluci, kde, kde vlastně se mi moc líbilo, jak jste psali, že co to tam bylo za slova, že se to ztratilo těm svým původním ideálům na což je myslím, že hrozně důležitý mm -hmm. zdůraznit, že tam byly nějaké ide, ideje, nějaké ideály a to, co z toho pak vzniklo, že jo, že, že vlastně nemělo mm -hmm. takhle vlastně nakonec dopadnout, že jo? a že já často říkám, že komunismus, kapitalismus jsou si strašně podobný, že, že ty výrobní prostředky, tam vlastně úzká skupinka nahoře, jak mluvil o té oligarchii, že jo? Jedno je komunistická, jedno je kapitalistická, jedno je šlechtická. <laughs> Ale to vlastně furt, to není demokracie. No, přesně vlastně tak. Je ta, o je. Bo tu bychom měli jako právě no. usilovat o tu demokracii. Chci se tě zeptat, ty možná budeš vědět, co se týče principu tý solidarity. E, prakticky ve společnosti, já to chápu tak, jak jsi zmiňoval třeba, e, je stále větší počet rodin, pro který je i školní oběd zátěž. Mm. Pojďme zavíst školní obědy pro děti zadarmo jsou země, kde to je úplně normální, víme, jak prospěšný to je, Rodičem, rodičům spadne kámec ze srdce, děti se zdravují zdra, zdravě a tak dále. Penze, starobní penze, invalidní penze, to jsou klasické příklady toho, že jsme solidární s lidmi, kteří vlastně už nemůžou být zapojeni v tom procesu. Teď jsem taky vlastně, jak byl ten boj o, o ten 67. 65. rok, tak taky jsem něco k tomu psal. A někdo, někdo mi tam, a těch lidí bylo hodně, psali, jako proč bychom měli nějakým tady jako alkoholikům a, a, a lidem, který hulej, platit prostě nějaký peníze, každý si může naspořit na penzi. A vlastně tyhle ty jako absurdní, jo, z mýho pohledu, jo, že pokud jsem homo sapiens, tak, tak mou součástí je to, že prostě pečuju o slabší. Prostě jako to je součást toho, že jsme lidi. Víš ty... Co se chci zeptat, jo, že já jak moc jsem zkoumal fenomén ekonomické globalizace, což je to, že čím větší máš korporaci, tím menší ta korporace platí daně, tím víc dostává státních subvencí, evropských subvencí, světových, tím víc se vlastně upravuje legislativa v neprospěch lidí a přírody, aby ta korporace mohla, mohla fungovat proto, aby politici přilákali tyhle ty firmy jako zaměstnavatele. To znamená, že solidarita s obrovskýma firmama je mnohonásobně podle mého větší, než je tato, ta droboučká solidarita s těma penzistama, nemocnýma dětma, mm -hmm. ženama, já nevím, chudejma lidma. Počítal tohleto někdo? Víš o nějaký studii? Zabýval se někdo tím, kolika, jakým množstvím peněz my podporujeme oligarchy a nadnárodní korporace v porovnání s tím, kolik peněz jde na sociální systémy? Myslím si, že tady v České republice nikdo. Jo, tady se ty jako data dají třeba dohledat, ale individuálně u každé firmy, kolik jako pobírá těch dotací. Mm -hmm. jo, ale zrovna tohle, že by to někdo dal do nějaké jako studie, tak to já osobně ne, nevím. nevím. Že tohle ne. si myslím, že by nám strašně mohlo otevřít oči. A že to není jenom, kolik pobírá dotací, to je často i to, že jsou někde v daňovým ráji nebo vlácejí tady no, žádné no. daně. Jo, prostě všechny tyhle ty extrakční modely, třeba i to, ten máslo, jako metafora, mm. jo, když si to vezmeš. Když si věmeš, já se vlastně jako směju, teďka dva roky to je, co Fiala prohlásil, všichni trochu schudneme, netřeba propadat panice, no, můj oblíbený hmm. citát. A pak vidíš vlastně pravidelně reporty rekordních zisků u, u, u bank, u, u všech těch vlastně jako velkých firm. Když se podíváš do Evropy, tak v obrovský agrokombináty hlásejí rekordní no, zisky, malí zemědělci prostě krachují, že jo. Vě většinu evropských dotací schrábnou veliký agropodniky a Jo, to znamená, s kým jsme solidární, koho vlastně jako podporujeme, co, o, o, co tady jde, jako školní obědy, to jako nejde o školní obědy, jde o to vlastně vytvořit si zase nějaký ty zástupní problémky, vytvořit si ty nepřátelé a přesto se pak si myslím, že nejlíp vládne, když se to jako rozdělí, že jo, ty, ty, se tam handrkují o nějaký obědy a, a my tady prostě kamarádičkům přihráváme prostě zakázky. Víš, co s tím? S tímhletím prostě. Osvěta, no. akorát jak osvěta, když my nemáme média, že vlastně média jsou koupený vlastně velikýma bohatýma lidma mm. a naše médium je tohle, že tady tak, video, to, hráme to to, to to musí být naše vlastní médium, protože klíčový je vždycky jako příběh. Jo, třeba mm. jako v případě Ameriky, a Američani jsou jako národ vypravěčů vlastně, jo. tak Větka? jako všechny jako fakt klíčové sociální reformy, jo, které se tam historicky staly, tak vždycky před nimi byl nějaký vysledovatelný příběh. Mm -hmm. Jo, co udělalo strašně pro zrušení otroctví, tak to byla ta klasická knížka, že jo, uh, Uncle Tom's Cabin, jo, která jakoby, popisovala jakoby, fiktivní příběh, ale popisovala jako brutalitu toho otroctví mm -hmm. a díky tomu na severu změnila jako názor obrovského množství lidí. Mm -hmm. Jo, uh, v případě budování nějakého jako, řekněme, značně nedokonalého sociálního státu za Roosevelta, tak co on vlastně jako by udělal, je, že si, já už si nevybavu jeho jméno, ale najal si tenkrát profesionálního fotografa a jeho úkolem bylo vlastně fotografovat chudý lidi po USA a pak se to jo, jako zveřejňovalo. A teprve jo. když lidi jako viděli fakt tu realitu, tak jim došlo, že je potřeba jako něco radikálně změnit. Jo, takže tam vždycky musí Na být tady. nějaký jako by jasný jako lidský příběh zatím, jo, a ten my musíme hmm. budovat. Protože teďka ty oligarchické média, že otlačí příběh, jo, že ty bohatý si to zaslouží, jo, protože jako hmm. strašně to lidi pracují, jo. jo. jako samozřejmě nesmysl, jo. Pro spoustu dělat těch lidí v těch jako korporátech tvrdá práce představuje, že mají asi tři, čtyři jako e, pracovní obědy jo? Mm. a to je jako by, jejich představa jako tvrdý práce. Jo? A ten jako Elon Musk to je klasický příklad, že jo? On si koupil Teslu a společně s tím si koupil titul zakladatele Tesly. když tu značku nezaložil. On si ale koupil ten titul. Mm. Jo? Mm. Takže jako, to, je, to je přímo ukázkový příklad. Jo. Nebo nebo Apple. Jo. že mm. uh, mám takzvaný technologičtí vizionáři, jako Steve Jobs, že jo, se chlubil, že vymyslel jako technologii dotykového displeje, ale to je patent americké armády, jo, jo který jo, vznikl jo. z veřejných peněz. Jo, a potom prostě jako to, to, Apple akorát jako od nich odkoupil. Jo, takže jako je tady ten uh, fascinující jako příběh, ta pohádka že jo, toho uh, člověka, který sám jo, ve své garáži jo, založil úspěšnou firmu a teď je z něj miliardář, jo, která ale není pravdivá. Jo, všichni tyhle ty lidi měli jako bohatý rodiče, kterým jako peníze. A my máme, my máme vlastně dar, že, že jsou lidi, kteří se těmhle tématům dohloubky věnují a jsou schopní nám i srozumitelně převykládat pravdu. Mariana Mazuka, to třeba ekonomka, kniha Podnikatelský stát vysvětluje přesně to, co říkáš, asi si čet znáš, kdy všechny ty zásadní vynálezy, na kterých stojí všechny gadgety moderní tak e, jsou placený ze státních peněz, hmm. že jo? ať už evropských, většinou amerických, ale, ale je to vlastně úplně něco jiného, než se vypráví. No. A to je otázka, jako by, odkud teda přijde ten příběh, jo? nebo kdo by ho měl vyprávět? jako by se to teda veme. Jo? Máš nápad? Máme nápady? Tak nápadů je hodně, jde o to jenom je vlastně nějakým způsobem jako realizovat. Jak jsem říkal, zatím ten internet je asi ta nejjistější cesta, jako hmm. mé domek, jak to co navíc jakoby rozšířit dál jo, Ale jako jenom u rozšiřování nemůžeme zůstat. A pak je hmm. otázka, jestli hmm. se najdou i právě ty dobrovolníci, jak jsem o nich mluvil, kteří to budou chtít jako převzít a pokračovat vlastně. No, a Vítko, prosím tě, to to, mě taky tady napadlo. E, my Češi jsme strašně a politický národ. Já vlastně ne, ne, nevím o žádným takovým, jak moc vlastně nechceme mít s politikou nic společného. Možná se to mění u mladších lidí, nevím. Hmm. Ale bavili jsme se o tom, že my starší, když slyšíme slovo strana, tak nám se. Z, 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 jo, stoupnou nám chlupy a vlastně je nám to vlastně protivný. E, vždycky si vybavím Platona, který, psal, e, že když se nezajímáte o politiku, tak tou cenou, kterou za to zaplatíte, je to, že vám vládnou nejhorší z vás. Jo? No, přesně a, tak. Jak vlastně popracovat na tom, aby nás politika začala zajímat? E, aby jsme pochopili, že politika je to, jak se rozhoduje o věcech veřejných, to znamená o velké části našich životů. E jak tohle to vlastně Vlastně tady oživit paradoxně pozitivní roli hrajou všechny ty krize, jo, protože to pak jako lidi se začnou ptát, proč se to děje. Jo, začnou se jako obrazně řečeno dívat nahoru, co se tam děje v té politice. Jo, takže to jako vždycky pomůže zaktivovat velké množství lidí. Jo. A tady je prostě potřeba si říct, že politika není něco, co jako stojí někde jako stranou, ale to, co nás jako ovlivňuje na každodenní bázi. To je uhum. prostě ten nákup v tom obchodě. Jo, to se vlastně, prostě podle toho, jak my si tady nastavíme daňovou strukturu, jo, tak to ovlivňuje, že jo, prostě cenu těch výrobků. Uhum. Jo, ovlivňuje to, že jo, jestli tady vznikají nějaký jakoby kartely, když ten stát není schopný je prostě rozbíjet. Uhum. Jo, a tak dále. Takže je potřeba si uvědomit, jo, že nás ta politika ovlivňuje na každodenní bázi, že to není něco prostě, co stojí stranou, jo, při těch krizích to člověk vidí jakoby nejasněji, nejzřetelněji, mm -hmm. jo, a prostě v těch jako, řekněme, v těch jako lepších časech je prostě potřeba o tom pořád mluvit mm -hmm. a říkat, že se lidi hlavně musí někde organizovat. Jo, tady, my jsme tady měli jako velkou tradici bohatého spolkového života ještě za první republiky. Jo, to vlastně můžeme spekulovat, že to bylo až možná moc přehnaný, že každý musel být někde členem, jo, prostě, ale je potřeba to obnovit v nějaký zdravé zdravý míře, aby se ty lidi jako scházeli, jo, nemusí to být rovnou strana, jo. Vlastně prostě založ, založme, si u nás jako v ulici spolek, jo, který se bude snažit to tam nějakým způsobem třeba jako zkrašlovat. Jo? Ale, ale děkuji, že tohle zmiňuješ, protože to je tradice, že my v naší kultuře a historii máme mraky tradic, na který bychom jenom včera zase na té debatě v Berouně paní můj věk, tak vzpomínala na to, jak vlastně žili na tom sídlišti, běhali tam ty smečky dětí, mm. lidi se znali, prádlo se vyšelo venku, pěstovali se tam jídlo, a, a, ale dneska vlastně to bylo takový to, to komouško, kdy to děcko se vedelo s vaničkou a cokoliv vlastně se tenkrát dělo, bylo špatně. A říká, ty vole, to nebylo vůbec špatně, to je přeci to, co chcem. Jo? Jako, jako vlastně jedna z relativně nedávných tradic, do kterých můžeme sáhnout a, a znovu to obnovit. Nemusíme si o tom číst v knížkách. A tohle vlastně ta mezirepubliková, anebo vlastně i, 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 dřív, vlastně konec 19. století, kolik jsme tady měli družstev a spolků. No, se no. Sice sem jezdili učit uh, lidi z celého světa, jak, jak vlastně fungovat družstevně a spolkově. A, a, to je možná to, to je pro mě největší aha z tohle rozhovoru zatím, že, a já to vlastně říkám jinýma slovama na těch, na těch besedách, je to nejdůležitější, co musíme udělat, je z cizích lidí udělat blízký, začít se znovu propojovat, prostě mm. není možný někde vlastně přijet do nějakého bytu večer a tam přespat a vlastně za těma zdma nez, neznát ty lidi, prostě tam jako je potřeba a, a spolková tradice ono přeci, Žižmarja, mm. takže jako to dokazuje, no. že to není žádný jako cizí prvek, je to no. něco, co je zakotvené v naší ne? historii, v naší národní kultuře, jo a je potřeba to prostě jako jenom znovu jako by vytáhnout, no. jo, mluvit o tom, Jo, protože tady třeba jako na školách se o tom jako vůbec nemluví, o té mm. Tady se maximálně zmíní jako sokol. Jo, a to, že tady jako existovaly nějaké jako družstva, třeba stavební, mm. jo, nedej jako spotřební, mm. jo, tak o tom se vůbec nemluví se a Bylo jich mraky. Byly jako integrální součástí jako tehdejšího života. Tí. Důležitý podotknout před e, rokem 48 mm, všechno. To ne, mm, nebyly komunistický, tady. nařízený e, mocenský družstva. Paradoxně to to jako ten organizace. rok 48 ty družstva kompletně zabilo, protože jako drtivá většina z nich se jako zestátnila. Právě. A v moment, kdy došlo k tomu zestátnění, ztratili ten svůj společenský mm. charakter a ty lidi přestali mít to vědomí, že pracují fakt na sebe v tom družstvu. Jo, protože teďka no, musíme pracovat na stát, že jo, jo a stát to je takový jako hodně abstraktní, hodně vzdálený. Jo, takže paradoxně to kompletně jako zablo tu družstevní tradici. Jo, a teď je potřeba ji jako začít postupně nějakým způsobem znova budovat. Je to tak? tak? taky jsme se vlastně s kolegama tomuto tématu leta věnovali kdy jsme vysvětlovali, mluvili jsme o autentických družstvech, mm. o novém mm. družstevnictví, tím jsme se snažili vysvětlit, že to není to vlastně 48 až 89 a, a to, že vlastně družstva jsou demokratická struktura, kdy lidi spolu vlastně výrobní prostředky, to mně na tom přijde to, to nejpodstatnější, mm. že to, mm. že a, a taky vlastně osvěta toho, že typická firma dneska, dneška, tedy korporace, je totalitní organizace, yeah, no, kde, yeah. kde vlastně je pár, vlastně malinká skupinka lidí vlastní, všechno kolem a vy jste tam vlastně kolečko, který tam hmm. přijde jako něco hákovat, no. No teda, když to je tak obrovský téma. Je. Co? Jakože... Tak můžeme to někdy zopakovat jako třeba. Já nevím, jako za měsíc, že bych přišel znova, můžeme... Tady je... můžeme jako otevřít jako další téma, to takhle. Co jsem tady, ještě mám tady poznámečku. Hmm. E, o spojování levice. Hmm. přijde, že e, vrána si k vráně sedá, že to je vlastně naše lidská podstata je, že si, my si hledáme vlastně mm. lidi, kteří to vidějí stejně. A přijde mi, že e, myslím, že u organizací je to vidět líp než u jednotlivců, je, že se propojujeme přes proč. Přes definovaný smysl. Že my když chápeme, že, že jsme na stejný misi, mm. No, tak mm. se chceme přidat, chceme se spojit. A mně přijde, že e, ne, nevím, jestli to je zase moje vnímání, nebo jsem si to blbě naštudoval, ale, ale že kdybyste na tomhle tom mákli, že byste si vlastně jako jako dobře definovali to vaše proč, všechny ty levicové subjekty a, a pak se vyprdli na všechno ostatní. Tak přesto se prostě to jako musí propojit. Na no, že... prostý souhlas. Já s tím jako souhlasím. Vyjadřoval jsem to už jako někdy v létě, jo. Protože jako lidi, kteří mají představu, že stačí tady udělat pár reform, jo, nebo že se musíme vrátit o 50 let zpátky k modelu sociálního státu, jako mm. byl na západě, tak to nejde. Jo, prostě ta doba se strašně moc posunula a oni nereflektují fakt, že ten sociální stát byl vlastně porožený zevnitř. Jo, prostě těma jako by lidma, kteří říkali, že všechno musíme regulovat a pak všechno jako, pak ten volný trh všechno jako vyřeší, což se jako by nestalo. Naopak vlastně jako odkaz tečerový Regana, který jako, rozpoutali tyhle ty neoliberální síly, tak je obrovský, ale obrovský nárůst jako chudoby. Jo. A prostě nevidím jako u některých částí levice, že by právě jako došlo k tomu zhodnocení, proč ten sociální stát v té době byl tak slabý jo, a proč se nedokázal jako tomuhle efektivně se bránit, kde kde byli ty politici, kteří by řekli, ale tohle jako není cesta vpřed. Jo, třeba jako debata školního. Já mám jako úžasnou historku o tom. Jo, protože trochu komplikovaný, ale reálně ve Velké Británii v průběhu 20. století, jo, pod podruží se to až do nějakých jako v začátku 90. let školní nebylo. Jo, jako, protože to jako v podstatě ty náklady platil myslím, že jako místní samozprávy takovým komplikovaným uh -huh. systémem. No a v 90. letech přišla Labour Party. Jo, s návrhem prostě zavést školní, jo, a jejich argument bude to jenom jako 1000 liber ročně, to si může dovolit každá rodina, budou peníze navíc zkvalitní to školství a tak dále. A já jsem mluvil asi dva roky zpátky s Jeremy Corbynem, bývalým předsedou Labour Party, na nějaké jako, uh, konferenci. Jo? a on jako říkal, no jo, já si to pamatuju ty debaty, v dnešní době už to není tisíc liber, je to 15 tisíc liber ročně. To už si fakt každá rodina nemůže dovolit. Jo? a on to jako říkal, že v moment, kdy se otevře prostor, já tomu říkám tomuhle zlu, jo, prostě, jo tak uh, je to cesta zkázy. Jo? Zase, jsme zase u těch přelitostí. Už prostě nemám přelitost a, jo, jo. a končím vlastně e, deprese, náruh zločinnosti, mm -hmm. volím extremisty. Ale já, mám, já mám, teď jsem si vybavil, e, že zase, mám pocit, že to nevidíme, ale když má člověk ty konkrétní příklady, tak pak je to jako skvěle vidět. Mám e, dvě děti svých kamarádů, který e, studovali, jeden studoval na francouzském liceu, mm. Druhý na nějaký Anglo-American, něco, nějaký prostě jako, jako hodně hmm. drahý vzdělání. A oba si udělali nějaký, nějakou mezinárodní maturitu, já ani nevím, co to je. A jeden šel studovat do Holandska, nebo nevím, jestli to nakonec dopadlo, ale pokud uděláte tu maturitu, tak můžete vlastně bez příjmaček hmm. jít studovat na ty nejlepší evropské školy. A ten druhý teďka, já myslím, že v Lozán ve, ve Švýcarsku, hmm. nějaká top IT škola. Jo. a mám kamarády, kteří vlastně mají děti v nějakých jako státní prostě ochočovací hustej gimpl, kde vlastně spolužáci hulej, všechno mm -hmm. je to takový, jako učitelé jsou blbí, dostávají dvojky schování a je to takový, úplně jako vidíte, nebo vidíš ty, jako, jako úplně, jak se o tom bavíme teoreticky, ty rozevírající se, je to, ty rozdílný světy. Představ, že oni vlastně, on udělá tu lozánskou školu, mm -hmm. tenhle ten udělá nějakou tu holandskou, pak si dá ještě, pravděpodobně si dá ještě nějaký třeba PhD v Americe. No, to prostě, jako co, co, tenhle ten člověk má za přijetosti a co tenhle? Přesně, no tak prostě, oni si hlavně spolu nebudou vůbec rozumět. A, a oni makají, tyhle ty makají, ale prostě bohužel ruči nemají prachy mm. na to, aby jim a nebo si rozumět, no to je už je další. Takže máme vlastně jako úplně jako rozdělený světy. Takže to, tohle tak jako otvírá v oči, když, když vidím vlastně ty konkrétní mm. příklady, kterých ty vlastně, nebo lidi, kteří se věnují v politice levici, tak, tak vy, vy tím žijete, že jo? Vlastně i když mě, mě, třeba pomáhá jezdit po těch besedách veřejnou dopravou mm, a, a, teď jako vylezu na nějakým malým městečku někde e, mimo Prahu <laughs> a prostě ho si vybavuju třeba před, před lety a, a, to člověk jako hned vidí prostě ty jako opilí pánové před nádražím, krabicový víno, teď člověk jde ulicí a teď je zastavárna, e, nějaká sásková kancelář, lékárna, e, plakat na SPD, Jo, vlastně Jak, jo, úplně, jo. úplně jako ty znaky vlastně toho vyprázdnění náměstí, prostě je úplně mrtvo, protože všichni jsou v nákupáku. Jo, takový jakože taková ta tíha na člověka padne, kterou když jste tady, nebo seš v Karlíně, na Vinohradech, mm. v centru, tak si každi tí tady se žije jako sakra. Přesně, tak. A jako... auta velký. No, no a nejno. pak tyhle ty lidi, že jo, jako píšou ty články, vystupují do médií a říkají, jako máme se nejlíp za celou jako svoji historii. Jo, oni se mají nejlíp za celou historii jejich jako sorta jako lidí. Jo, jo. Takhle, řekněme, ta, ta, střední třída, jo, ta vyšší střední třída. Jo. Jo. A už se to prostě jakoby, míjí s tou realitou jako ve zbytku republiky. Jo. Jo. Došel nám čaj, pojďme, pojďme už eh, to nějak, eh, mám pocit, že jsme to jako pěkně do široka rozpovídali. A, a spousta věcí mi došla, děkuju, že jsme, že jsme to mohli probrat. Eh, Možná pojďme skončit, eh, ne, já mám ještě jednu, nevím, jestli se na mě nebojí zlobit, jo, ale, ne. ale mám jednu jako vlastně praktickou věc na závěr, ale zajímalo by mě, nedávno mě relativně překvapilo, že jsem si četl někde v, u, u Petra Fialy eh, popis toho, o co jim jde a bylo tam, my budujeme kapitalismus, vlastně mě zaujalo, že to řekl tak jako na férovku, jo. Co levice a kapitalismus? Je? Je, je vlastně možný dosáhnout těch vašich ideí v kapitalismu, anebo musíme už přemýšlet o světě po kapitalismu? Já čím víc studuju klimatickou krizi, sociální krizi vlastně ve všech těch aspektech, tak začínám mít už jako celkem být přesvědčen, že, že vlastně dobrý život a udržitelný klima přežití našeho druhu není kompatibilní s kapitalismem. Jak se na to díváte vy u vás? Souhlasím s tím, není to kompatibilní jako s tím přežitím a s nějakým jako dalším vývojem lidstva jako celku. Jo? A není to jako nic v podstatě jako nemožného nebo jako děsivého, protože když se na to podíváme jako zase z té jako velké historické perspektivy, tak zjistíme, že tady jako kapitalismus funguje zhruba tak asi jako 1% toho celkového no, času, kdy lidstvo existuje. To let, jo, no, no necelý, jo, vlice. přesně tak. Jo, takže jako to překonání jako je, je nevyhnutelný, jo. v historii už jsme takhle překonali jako spoustu jakoby různých jako řekněme společensko-hospodářských systémů, jo. Tady bohužel jako zase velkým problémem jsou ty jako moderní technologie, mm. jo, protože ty mm. fakt jako umožňují jako uh, oblbovat spoustu mm. jako lidí mm. vysoce efektivně. Jo, vezmeme si jako nárůst fašismu, jo, v těch 20. letech, tak co ho jako strašně umožnilo a usnadnilo, tak bylo rádio. Jo, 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 to, jo, byly, jo, to, jo, byly jo, to rádia. Jo, takže a dneska jako máme celou řadu jako daleko jako lepších věcí. Jo. Máme televize, jo. máme prostě zase internet, sociální sítě. Jo. takže to jako ta je jako bo, zase jako ta negativní stránka, že nejenom jako tyhle věci to dává jako velkou příležitost. Jo, ale bohužel i těm jakoby reakčním proudům, který jsou jako dobře financovaný a zásobený, a zase vidíme to hodně v té Americe jo, kde jako vznikají jako jako mediální projekty, kterých jsou pak jako na různé jako zájmové sféry, jo. Prague University jako příklad, jo, to jako za založili v podstatě dva bratři, který spolu vlastní těžební společnost, jo. A ten jako celý ten kanál, tam si jsou různý hosty, mají to moc hezky graficky zpracovaný, jo, taky je postavený na tom, že popíráme změny klimatu, jo, no, no, jako měsíme no, no. před jako zlejma levičákama, který jako chtí všemu krást auta a tak dále, no. jo, takže jako a tohle teda mimochodem je jako silná linka je, jako na pravici. Děsit právě no primitivní antikomunismy, jako no stejný. a no. prostě jako strach, jo. No. Proto to, co levice teďka potřebuje, je také nová politika založená na naději, na pozitivním projektu. Takže mm -hmm. my ukážeme, že my reálně máme politiku, jo, zatímco pravice umí už jenom jakoby strašit. Jo. A to je u nás mm -hmm. jako strašit dlouhodobě, že jo. Dřív strašili Řeckem, jo. Uh, jejich oblíbený strašák jsou jako důchody už od roku 2009, to se dá mm. jako všechno mm. dohledat, mm -hmm. ten katas ten jako odporný videoklip Přemluv bábu, rok 2009, jo. Prostě hrozí, že kvůli důchodům nám jako stát, jo, takhle to tam jako nějak jako uh, mádl říká. Jo, takže mm -hmm. už od té už od roku 2009 dělají jedinou věc, že straší prostě tím, mm -hmm. že máme neudržitelný sociální systém. No, no. Tak to je vlastně praidálný způsob, že jako najít nějakého toho nepříčové, tak, tak to lidi semkne potom. Hmm. No jo, ale jak z toho ven a jak, jak, jak ven z toho, tak zase nechci jako pokračovat, protože už jsme se kolem toho motali, ale když vidíš tu, tu vlastně neustále narůstající, historicky největší koncentraci bohatství, kdy ty nejbohatší, a je to právě, si myslím, že máme hmm. teď dar vidět v té Americe, co, jak je ta, jaká je ta budoucnost kapitalismu tak ty nejbohatší si kupují tu politiku a, a, a vlastně už přes loutky politický si nastavují to prostředí, tak aby byli ještě bohatší, ještě mocnější, mm -hmm. tak jak v tomhle, jakou my v tomhle máme vlastně šanci. Když vlastně všichni čumíme do destiček, který jsou vlastně dělaný tak, aby jsme na tom byli závislí a každému se tam objevuje to, co způsobí to, že já tam budu víc. Že jo? vlastně každý tam máme nějakou míru dezinformace tak co v tomhle prostředí no, to je, je to východisko? No, jak už jsem říkal, spojovat se. Jo, protože když jako všichni Pravda. budeme jenom jako nadávat a budeme říkat a proč nikdo nic nedělá, mm. jo, tak jako samozřejmě nikdo nic mm. neudělá, jo, ale musíme mít prostě jako tu dvahu, prostě fakt se začít jako spojovat a být jako veřejně činný takhle. Rozumím, jo. to je možná teďka poslední otázka, mm. když by se chtěl někdo zapojit, jak by to mohl dělat, co, co by vám mohlo pomoct, co, co potřebujete. Úplně cokoliv, jo, ať už je to třeba nějaký jako finanční dar, jako stačí stovka, mm -hmm. jo, ale úplně nejlepší je prostě když člověk jako se stane členem. Mm -hmm. Jo. Já nebudu propagovat jako jenom naši stranu, jo, mm -hmm. protože já vždycky jako říkám každému jako který jako trošku jako levicově smýšlí, hlavně se organizujte. Mm -hmm. Jo, je úplně jedno, jako, co to bude jakoby, za levicovou stranu, nemusí to být vlastně ani strana, jo. Může to, může to být i nějaký jakoby, spolek, jo. Spolek, hnutí, Přesně ono, tak, hromadu, jo, jo. Jako, no. je to velký množství, ale musíte být organizovaný a mm -hmm. musíte začít veřejně jakoby, působit. Mm -hmm. jo, protože jako, jenom jakoby, prázdný slova, jako někde napsaný, jo, to, to, svět nezmění, jo. až ty konkrétní činy, jo. A ty jako se nejlíp dělají jo, nějaká činnost, když je nás na to prostě víc. Přesně tak, no. sami nic nezměníme. Mně se vždycky líbilo uh, Julian Assange, co radil, uh, ten říkal, uh, studujte, jak funguje svět, což jsme se dneska hodně bavili o tom, hmm. jak ono to opravdu je a co se o tom vypráví, Spochybnujte, spochybnujte narrativy mocných. A najděte si nějaký hnutí, které je blízké vašemu srdci a do toho se zapojíte. Hmm. Vlastně říkalo víceméně tohle. Protože, tak. A to může být hnutí politický, nebo to může být tady prostě hnutí za bezodpadovost, nebo, no. nebo prostě ochrana místního rybníka. Že jo? To je prostě jako jedno, jenom prostě se nějak e, napojíme. A pak si myslím, že ta výzva pro nás ostatní je, jak propojit všechny ty hnutí, ty, ty spolky. Hmm. Protože, a to mám pocit, že je naše obrovská naděje, že v Česku toho je hodně, je tady toho hromady. Akorát mám pocit, že si každý fitší to svoje. Takže ta výzva pro nás je, jak definovat to společný proč a přesto se propojit. No. A se na tom to můžeme jako v podstatě pozitivně ukončit. Tato. Děkuji. Já děkuji. děkuji. Skvělý.